Tady je Pavel Maurer s podcastem Nejeste blbě. Já se zabývám už čtvrt století vším kolem dobrého jídla a pití. Mým tématem je i plítvání vodou a potravinami, kvalita farmářských a biosurovin a také celý náš životní styl, protože já si myslím, že šťastné a správné přijímání a taky pohodové vylučování zásadně ovlivňují všechno kolem nás a samozřejmě nás samotné. Vážení gastronauti, nedávno jsem napsal pro denník Metro svůj pravidelný sloupek a tentokrát to mělo titulek Číšník leští a kouká. No a pak jsem koukal já, jaká nečekaná diskuse se strhla na mém facebookovém profilu. Myslím, že se mi podařilo naštvat, ale snad doufám, že i potěšit spoustu příznivců gastronomie. Podělím se s vámi hlavně o ty negativní reakce, protože ty jsou přece vždy zábavnější. Tak například jsem se o sobě od jednoho fanouška dozvěděl třeba toto. Na spropitném Maurer nenechá ani korunu, vylíže talíř a pak napíše, že bylo všechno špatně. Pak také od jiného svého příznivce že jsem nevychovaný a myslím si, že personál si ze mě sedne na prdel. Také mi tento anonym hned iniciativně na můj účet navrhuje toto. Dal bych mu 12 čistého a zbytek do obálky a poslal bych ho koupit dům na hypotéku nebo auto na leasing. Pak se ještě na téma číšníku a servírek vyjadřuje spousta dalších, ale ty jsou spíše pozitivní nebo neutrální, a to je vlastně pro citaci nezajímavé. Protože Facebook, to je přece trochu jako televize Nova po desáté večer. Když neteče krev, přepni to. Každopádně musím přiznat, že téma obsluha v restauracích funguje pořád skvěle. Je vždy velmi atraktivní a bouřlivé. Každý ví své každý má svoji pravdu a každý se chce vyjádřit. Ještě než vám přečtu ten krátký, poměrně krotký sloupek, pro mnohé, k mému překvapení tak vzrušující, chtěl bych tu místo přísežně prohlásit, že dýško neboli zpropitné či tringelt dávám prakticky vždy. Odhaduji, že tak v pěti případech zesta nedám ani korunu, a to proto, že jsem opravdu vrcholně nespokojen. Zatímco v 95 případech ze 100 dávám dýško v hotovosti, ale účet a jídlo si hradím platební kartou. Tím, že typ dávám v keši a ne přes kartu, tím se snažím alespoň trochu ovlivnit to, že se peníze dostanou do ruky přímo číšníkovi, kterým neobsluhoval. Samozřejmě Vím, že dělení z propytného probíhá v každé restauraci podle jejich vnitřních zákonů. Ne všude je stejné, ne všude se dělí o ty peníze celý personál, kuchyň, manažeři, dokonce někdy i vlastníci, a ne vždy stejnou měrou. Do toho ovšem zasahovat my, jako hosté, nikdy nemůžeme. Tím, že dám do ruky peníze osobě, která se o mě starala, tím mohu alespoň vyjádřit nějakou míru spokojenosti s jídlem, atmosférou, obsluhou, rychlostí a tedy. Jak si to potom mezi sebou rozdělí, již ovlivnit jako host nemohu. Přesto přeze všechno je jasné, že spokojenost hosta je na kvalitně obsluhy zásadně závislá. Když vám otrávený číšník v oblízkané vestě šoupne talíř na stůl, že se jídlo málem vysype, může to být i kulinární bomba neuvěřitelné chuti, ale vy to pak stejně žvíkáte celkem bez nálady. To asi všichni známe. V podstatě vám chutná mnohem méně, než kdyby tam celý servis provázel úsměv, byť i jen profesionální, kdyby byla cítit snaha vytvořit příjemnou atmosféru, včasná informace, že se třeba malinko zdrží v kuchyni a tak dále. Často stačí jen málo a host je spokojen, protože se jeho stolevání odehrává v příjemné náladě a tak je automaticky připraven odpustit drobné nedostatky. No a tak bych mohl pokračovat, ale já vám tady spíš radši přečtu ten krátký sloupek, který se jmenuje Číšník leští a kouká. Tak já čtu. Už jsem asi ve třetí restauraci a pozorují číšníky a personál, čím se zabývají, když zrovna nemají fofr. Víte, co dělají? Nic. Téměř každý má v ruce mobil a kouká do něj. Určitě píše něco mnohem důležitějšího, než je jeho práce. Možná posílá fotky svých trapných hostů na Facebook, ale každopádně dělá podle mého názoru něco, co dělat nemá jsem staromil. A tak si hned vybavím skvělou pasáž z filmu Obsluhoval jsem anglického krále, kde Hrabal i Mencel přesně ukázali, co má dělat personál, když není zrovna do čeho píchnout. Jen si vzpomeňte, číšník, který zrovna nelítá po place, tak leští sněhobílým ubrouskem sklenice a příbory, aby se blízkali čistotou a nebo také dělá, že nic nevidí a nic neslyší, ale přitom vidí a slyší všechno. Nejlepší obsluhující personál totiž moc dobře ví, co si hosté myslí a co cítí. Možná také tak trochu tuší, co hosté říkají. Vnímá, v jakém jsou rozpoložení, co by si třeba ještě dali, aby byla větší útrata. A nebo naopak, že už mají dost a chtějí zaplatit. Správní číšník, si servírka, se u našeho stolu zjeví právě ve chvíli, kdy je potřebujeme a neobtěžuje nás zbytečnými dotazy, jak nám chutnalo, když moc dobře ví, že jídlo nestálo za nic. Řekněme si to upřímně. Hosta vůbec nezajímá, že číšník se něčím baví na sociálních sítích nebo píše SMS své dívce. On je tu přece pro nás a měl by být neustále ve střehu. Trochu mě štve, že to musím říci, ale takový číšníci se dnes vidí skutečně jen jako bílé vrány. Pokud na nějakého natrefím, dám vám vědět a jemu nebo jí osobně garantuji zpropitné nejméně 10% z jakékoliv útraty. Tak tohle je, vážení gastronauti mého podcastu, úplně celá historka. Prostě jsem jen malinko píchnul do vosího hnízda tímhletím článkem a to jméno toho hnízda se jmenuje obsluhující personál. Je to stále velmi žhavé. Přiznávám se, že je bezesporu těžké chválit i kritizovat. Tenhle obor je prostě jeden z nejdiskutovanějších nejen u nás, ale na celém světě. S číšníkem se setkáváme určitě častěji než s výrobcem obuvy, nábytku, zubařem nebo automechanikem. Těm jiným profesím rozumíme většinou pramálo. Zatímco radit servírce, jak to má udělat lépe, nebo že přišla pozdě, nebo že jídlo je vlažné, nebo jak to, že nezná specialitu šéf kuchaře, nebo kde je sůl a pepř, tak na tom a na to jsme my, experti, úplně všichni. A tak vás nakonec poprosím, buďte k obsluze trochu schovývaví. Oni to také nemají lehké, i když jsou tu samozřejmě pro nás. Ale jsou to také lidi. Mají své nálady, těžkosti, strasti. Buďme přísní, ale zůstaňme přesto přeze všechno alespoň trochu nad věcí a hlavně ličtí. A především tedy nikdy nejeste, nepíte a když to půjde, ani nežijte blbě. Váš Pavel Maurer Pokud vás moje podcasty zaujaly, budu rád, když je budete sdílet na svých sociálních sítích i pro ostatní zájemce. O mých názorech se můžete také dočíst každých 14 dní ve středu v denníku Metro. A nebo v mých knihách o gastronomii a také mě sledovat na Facebooku, Instagramu či na mém webu vždy pod titulem Maurerův výběr.